Zdravím všechny dalšího extrémního videa dneska. Dneska my jsme mohli být negativní a bavit se o tom hnícím kadaveru, jímž je Star Wars. Dnes zaženíme negativní energii a pojďme mít hodinu pozitivity. Budeme oceňovat to, co za klenot tu máme. Proč? Protože ten klenot si to zaslouží. Prosím potlesk pro Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Proč chodit kolem horké kaše? Tohle je fucking gameplay. Tahle 17 let stará hra absolutně bezkonkurenčně drží rekord toho nejlepšího soubojového systému s lightsaberem. Vypadá to, že vím, co dělám? Ano. To jestli doopravdy chápu, co přesně se děje, nebo jenom vařím z vody, je vedlejší. Vypadá to fresh a ještě lépe, hraje se to naprosto perfektně. Momentálně se cítím jako šimpanz na steroidech a PCP. Veškeré koherentní myšlenky zmizely, v mé mysli se nachází jenom chtíč, sekat, házet výkaly a skákat extrémně vysoko. Člověk by si vážně řekl, že je to jedna z těch her, co se snaží vydělat na slávě svého jména. V rámci maximalizace výdělku, vývojář vypustí nějaký paskvil, hru, aby rychle získal tržby, než hype vyprchá. Ale jsem tady, o 17 let později, a legálně páchám genocidu lupičů, co se snažili ukrást nějakou irrelevantní věc z hyperrychlého autobusu. Jsem tady a poctivě plním single player kampaň. Možná je to trochu ironické, že během své první mise v roli Jedi, což je ekvivalent kouzelného tibetského mnicha míru, jsem povraždil desítky random týpků, absolutně bez otázek a jakéhokoliv slitování. Ale oni prostě pořád padají na můj lampu. Pokaždé, když se vrátím na briefing po misi za svým mistrem Kylem a mám na svém kontě další desítky a stovky zabití, tak si říkám, jsem já ten špatný? Ne. To oni jsou. Můžeš být plný něhy a lásky, ale nemůžeš spát vedle šíleného psa, respektive banditů, co ti kradou párky z autobusu. Nebo vhodněji, jak řekl John Lennon, zabiju děvku granátometem. O co v Jedi Academy vlastně jde? Vaším cílem je zabránit sithskému kultu Marka Ragnose od toho, aby ovládl galaxii. Marek Ragnos je mrtvý sith kopce Marka Ragnose. A jediný způsob, jak ho oživit, je použít žezlo Marka Ragnose. Kdo je vlastně tento Marek? Ptáte se. Já myslím, že ho všichni dost dobře znáte. Marek Vašut, který chce nastolit ultrapravicovou militaristickou ultraporno diktaturu. Veškerý hrubý domácí produkt by vycházel jen ze syntézy super tenkých kondomů vyrobených z ultrachromu. Co je to ultrachrom? Na to nemáme čas. Teď jde jen o to zastavit skrytou hrozbu. Doufám, že chápeš, co všechno je v kartách. Jedi Academy jde z 0 na 100 velice rychle. Chceš hrát za křížence, ještěrky a zebry? Zebrak? Nebo mimozemšťanku, co nezná lidský koncept oblečení? To je velice těžká otázka. Jste Jaden Smith Core, jedajský učeňkyně, a váš příběh začne během cesty na Yavin 4 za Lukem Skywalkerem do jeho akademie. Jako jediní jste si objednali světelný meč přes Amazon Prime. Takže světelná show, jak by se dalo říct, začíná hned v první části hry. Samozřejmě, že se zde vyskytne nějaký debílek, co bude uchvácen vaším mečem. Ale naštěstí, někdo prostřelí dveře dřív, než zažijete víc jeho ksichtu. Roš Penis. Tohle je přesně ten typ člověka, co si stěžuje na friendzone, potom co obtěžuje holky v autobuse. Bohužel pád přežije a bude vás doprovázet. Nemám rád Roše a doufám, že umře. Nebudeme ale předbíhat. Na Yavin 4 poprvé prokážete nejen to, že jste schopni bezmyšlenkovitě vraždit, prokážete dokonce svou lačnost po krvi, ještě než oficiálně začne váš trénink na pacifistického mnicha. Vaším cílem je respektovat osobní prostor ostatních a zaručit bezpečnost galaxie. Tak, že zavraždíte každého Marek Vašut Simpa. Cože? Tohle je civilista? Co je civilista? Asi jeden z těch hiphopových mimozemšťanů, o kterých tak často slýchám. Jedna věc je absolutně jasná. Nepřátelský kult má žezlo a vám tedy teče do bod. Oficiálně začíná hra na kočku a na myš. Než se dostaneme dál v příběhu, pojďme si promluvit o tom, proč je tahle hra tak dobrá. Gameplay. Co všechno jde v této hře dělat se světelným mečem, který je tak teplý, že si bude snažit prodat svoji make-up kolekci. Můžeš někoho rozčtvrtit pomocí chirurgicky přesných řezů, zadabovat na sprayery a napsat svoje jméno na zeď. Chcání do sněhu už není jediný způsob, jak imortalizovat sám sebe. Můžeš mít galaktickou znalost síly svého meče, že vůbec nevíš, co děláš a prostě jen spamuješ otočky. Ale vychází ti to, protože máš galaktickou znalost síly a svého meče. Existuje jen málo projektilů, které by tě mohly ohrozit, protože většinu z nich odrazíš bez sebe menšího problému. Bez pochyby taky potkáš pár dalších nositelů světelného meče. Ne, že by si mi byl problém. Většina neovládá čepel tak dobře jako ty. Ale na vysokou úroveň budou pořád solidní výzvou a denním chlebem této hry. Na začátku, kde ještě nebudeš jedajský mistr, budeš v soubojích nejistý. Možná budeš dokonce dostávat zdominováno. Ale nezoufej. Na konci se možná přistihneš, jak styluješ na dva lidi zároveň. No, a když půjde hodně do tuhého, můžeš prostě použít některé z osmisilových kouzel, co máš k dispozici. Ve Star Wars je citlivost na sílu zprostředkována pomocí organismů, které symbioticky splynuly se samotným vesmírem. Říká se jim midichloriani. Čím víc jich v těle máš, tím citlivější si na sílu. Někteří lidé s obrovským mozkem, doslova, chtěli využít toho, že potenciál daného jedince je přímo uměrný počtu midichlorianů v jeho těle. Jeden z těchto lidí byl Mr. Darth Plagueis, který po dlouhém hloubání na něco přišel. Nepodařilo se mu sice zvýšit počet midichlorianů sobě, ale byla tu jiná cesta.
Umělé oplodnění. Bezkontaktně oplodnil ženu jménem Shmi na planetě Tatooine a jejímu nenarozenému potomkovi nabustil počet minichlorianů na legendárně vysokou hladinu. Darth Plagueis si toto bohužel dlouho neužil, protože během pomsty Sithů za nejasných podmínek zemřel. Ale jeho bezkontaktní dítě s bezprecedentní mocí žilo dál. Jeho jméno? Ježíš. Pardon, špatná kniha. Anakin Skywalker, který se narodil právě tímto panenským početím. Proč vám tohle všechno říkám? Protože vy máte možná ještě větší potenciál než samotný Anakin. Jste někdo, kdo jde z metaforické uklízečky na doslovnou nukleární elektrárnu během minimální doby. Někdo, kdo dokáže někoho uškrtit a zároveň dodržovat dvoumetrové rozestupy. Můžeš někoho vysát jeho životní energii a pak ji prohrát na automatek. Po případě, máš na to náladu, můžeš někoho popostrčit tím správným směrem v životě, jako je sebereflexe a rozjímání. Někdo tak mocný má volbu, protože podle něj se bude řídit osud galaxie. Můžeš zůstat Jediem. Můžeš nezabít Roše Penise, když tě prach prostě zradil. Ale proč bys to dělal, jen aby se zahazoval koncepty, jako je morálka? Když můžeš povznést sám sebe na novou, vyšší bytost. Máš přece PhD v intergalaktickém násilí. A tobě nebude nikdo říkat, co máš dělat. Vem si, že zlo pro sebe a ukaž všem, že galaxie patří jen a jen tobě. Víte také, že kult Marka Vašuta spolupracuje se zbytky zničeného impéria v ilegálních aktivitách, jako je gambling, financování písečných červů a oživování Marka Vašuta, což je dle mého skromného názoru naprosto nelidské. Budete dostávat mise, která vám postupně poodkryjí, co přesně se děje. A po každých 5 misích s pochybným záměrem se posunete v hodnostech Jediů. A s každou hodností přichází více moc. Je to jakási kapitola a vy ji můžete plnit v libovolné pořadí. Uvidíte proto mnoho různorodých planet. Porušíte bez pochyby několik nadnárodních dohod zakazujících extrémní násilí. Čekají vás mise, kde budete v přesile, kde budete dotlačeni až na samý okraj vašich sil. Čekají vás mise, kde budete zacházet s obřím hmyzem či s obřím nastradovaným monstrem. Tahle hra je sice 17 let stará, ale pořád vás čeká spousta vizuálních skvost. Začíná to od stylisticky působivých misí a končí to u malých grafických detailů, jako je například to, že v dešti či vánici se kapky narážející do vašeho meče vypaří. Během vašeho příběhu budou chvíle, kdy se vydáte na ilegální závody s motorkou. Budou chvíle, kdy jste si dali jenom jedno pivo a rozmrdáte se vo svodidla. Budou chvíle, kdy vás možná popadne amok a bezdůvodně přeříznete Paypool. Několik set lidí. Vydáte se do měst, do vil kriminálníků, do prastarých chrámů, nebo na imperiální základny, do Ústí nad Labem, či do továrny na kostky. Wow. Kyle Katarn, žoldák a kryptofašista z předchozích her, nás má během tohoto všeho vycvičit v nositele míru a stability. A nejsem sice pedagog, ale vyslat svého žáka do víru bitvy, aby se prosekal přes mrtvoly do vodní elektrárny, která nejspíše zásobuje okolní města a nemocnice cenným proudem, jen aby poté odpálil. Možná není nejlepší způsob, jak učit pacifismus. Kdo by se pak divil, že se oba jeho žáci obrátí na temnou stranu. Skoro, jako kdyby to tyhle dva šašci chtěli. Jakmile si člověk začne volit schopnosti malinko, spojené s temnou stranou síly, jako je škrcení nebo kyberšikana, tak místo toho, aby cokoliv udělali, ti pošlou e-mail, kde tě velice jemně upozorní, že škvařit nepřátel zaživa je možná štibíček nemorální. Multiplayer. Single player jsem sice dohrál na těžkou úroveň, ale těžká úroveň mě teprve čekala. Single player byl jen začátek mojí cesty. Tahle hra má totiž malou, ale za to velice aktivní komunitu. Po pár pokusech připojení na náhodné servery jsem konečně uspěl. Server jen čistě o duely. Přirozeně, jako znalec duelů a fanoušek chlapského zápasení, jsem byl jako doma. Přišel jsem jako novej a extrémně natěšený, absolutně ničit své nepřátele. Říkal jsem si, že abych mohl udělat pořádnou recenzi, tak nejprve musím prokázat svou dominanci. Trochu mě zklamalo, že jsem byl poražen hned v prvním duelu. A nebyl to jen první duel. Po každý, i v těch nejlepších hrách, jsem prohrál. Valná většina byla absolutní katastrofa. Byl jsem bahno na podrážkách, který se snažíš sklepat, než vstoupíš do auta. Absolutní nula nícka, ale tím víc jsem byl motivovaný na toto změnit. A jsme kanál se nevzdává. Třeba že je situace bezútěšně marná. Ne. Byl čas naplnit proroctví a doopravdy se stát jedajským mistrem. Nikdo z nich nemohl tušit, co doopravdy přijde. Každý z nich si myslel, že někdo s přezdívkou Kam Goblin je nějaký šaše. Ale Kam Goblin si přišel pro hlavní cenu. Přifařil jsem se do místního ilegálního trénovacího kruhu v středu americkém pralese a našel jsem si trenéra Freaka. Velice mile mi začal vysvětlovat, jak dělat komba a stylovat. To je komplexní systém soubojů v Jedi Academy, jsem měl teprve objevit. Člověk, pokud bojuje jenom s jedním mečem, má na výběr 3 styly. Lehký, který je modrý, střední, který je žlutý a červený, těžký. Každý má své výhody a nevýhody. Trénink začal s červeným, těžkým stylem. Podle všeho je to ten nejlepší pro začátečníky, protože je velice přímočarý. Máte největší dosah a největší damage, ale bohužel jste nejpomalejší. No a tím pádem, pokud chcete mít efektivní útoky, musíte správně nařetězit svůj pohyb. Tomuto se říká obecně kombo. Na červeném, těžkém stylu je velice dobře poznat,
kdo umí stylovat a kdo ne. Jelikož jste pomalý, tak pokud nenařetězíte vaše seky, je tam tvrdý stop, kdy chvilku nic neděláte. Jen jeden trapný pomalý útok. To je samozřejmě problém, protože uhnout jednomu malému útoku je lehké. A právě nyní přichází ten trik. Jde útočit dokonce až třikrát za sebou, pokud dobře zahraješ své karty. Jak dosáhnout takové ďábelské kadence? Je potřeba prvně útočit z boku, tudíž člověk drží A nebo D. Není musí bytě zmáčknout pohyb dopředu a tím přijde druhý, velice nečekaný a rychlý útok. Třetí je zapeklitější, protože člověk musí ve správnou chvíli odendat prst z A nebo respektive D. Když všechno klapne, voilà, tři útoky za sebou. Sešli jsme se s Freakem, abychom započali trénink. Přede mnou stál bojovník, pa umělec. A já věděl, že tohle bude dlouhá noc. Postupně jsme trénovali od samých základů. Již změněná komba, když jsem piloval miliony různých smrtících kombinací. A tréninky na časování, abych vůbec dokázal obstát vůči některým bestiím, co mají stovky hodin na 17 leté hře o Star Wars. Vydal jsem se občas i do davu, pozvat někoho na duel, ale bohužel se moc nezměnilo. Ačkoliv jsem byl plný znalostí, typů a triků, tak jsem většinou neobstál. Alespoň jsem už věděl, co dělám špatně. Trénoval jsem dál a postupně jsem tomu začínal přicházet na kloub. Zjistil jsem, že králem duelu se stane ten, co je mistr na časování. Stačí pár malých chyb a člověk je mrtvý, což dělá tu hru vlastně docela poetickou. Protože stejně jako u temné strany síly, se člověk nesmí nechat ovládnout emocemi. Musí hrát vypočítavě a neriskovat. Začal jsem potkávat známé tváře a po dvou trénincích s Freakem přišly i nějaké výhry v soubojích. Náhodné útoky vystřídali vyměřené precizní seky, které mě posunuly z pleba na duelist. Během tohohle všeho jsem byl pozván do klanu Yov, Jedi of Freedom. A tudíž jsem nyní Yov, Cap Goblin A. Což mě docela překvapilo, protože to je klan, co má komplexní strukturu, historii, vlastní webovky a vlastní launcher. Z vlastní iniciativy přijmou někoho, kdo se jmenuje Cap Goblin. Jelikož je tohle stará online hra, tak člověk na 100% narazí na Rusy, anebo Čečence. A jeden z nich mě začal učit Perry. Co je Perry? Perry nastane, pokud člověk nepříteli vyblokuje útok a v zápětí započne své seknutí. Právě tím odražením získáme zírku času, kdy může útočit. Je to ale velice riskantní tah, protože pokud člověk neodrazí správně tento útok, jako nepřítel sekne do torze a je úplně mrtvý. Taky jsem se naučil jak škrtit a vyhazovat opilce jak vočko. Dostal jsem přes držku a tím končilo mé svobodní dopoledne. Abych tuto recenzi mohl dokončit s čistým svědomím, řekl jsem si, že skončím, až se mi podaří vyhrát 5 duelů za sebou. Nezní to jako moc, ale když člověk vezme v potaz, že každý druhý člověk, s kterým zápasí, tu hru hraje 14 let v kuse a nejspíš zneužívá metylfenidátu, aby mohl hrát ještě o 2 hodiny déle, tak je to vlastně docela výzva. Abych dodal kontext, tak musím vysvětlit, že v Jedi Academy si nejsou všichni rovní, obzvláště se týče mečů. Nejdelší meč má Kyle Katarn. A pokud chcete, aby ten duel byl fair, tak musíte mít Kyleův meč. No a teď přichází ta dobrá část. Během duelu si samozřejmě mečem měnit nemůžete, a tak jsem to musel dohrát s krátkým mečem. Jedi Academy. Kup si to, zahraj si to. Spáchej federální zločin a nezapomeň mi dát like. Děkuji za zhlédnutí, byli jste skvělí.